Václav Michalský, Chrám smíření, část čtvrtá, kapitola 44. V den vítězství, 9. května 1945, se všem zdálo, že tak ještě týden, dva a dlouho očekávání otcové, synové, dcery, bratři a sestry se vrátí na rodnou hroudu. To se lehko řekne, ale těžko splní. Dislokovat ze západu na východ mnohamilionovou národní masu, vyzbrojenou k tomu ještě tanky, automobily, děly, kulomety, letadly a tak dále, nebylo vůbec jednoduché. Ukázalo se, že je to velmi složitá, těžká, lopotná a odpovědná práce. Demobilizace těch, co 4 roky bojovali. Pěchota, tankisté, dělostřelci, ženisté, námořní flotila a letectvo obrovské země, jejíž vojensko-průmyslový komplex se jako setrvačník roztočil na plné obrátky ničivou silou. Ano, první transportní vlaky odjeli do vlasti, ale museli jich být tisíce. Země čekala. Země tak veliká, jako není jiná na světě, vykrvácená občanskou válkou, represemi, které nikdy od roku 1917 nepřestaly, napůl zničená německo-fašistickými okupanty a jejich spojenci. Země, která v sobě našla sílu zlomit nepřítele, jásající a vyčerpávaná každým novým dnem očekávání. Čekali všude, jak na západě, tak na východě, severu i jihu. Čekali nejen lidé, ale zdálo se, že i každý stromek a hrbolek na všech 11 milionech čtverečních kilometrech země. Čekali stařeny s potemnělými tvářemi, čekali mladé dívky, pubertáci, prckové, staříci, čekali týlové krysy všech hodností a funkcí oprávněné ve svých úřadech. Čekali stovky tisíc zavřených v sovětských koncentračních lágrech, včetně těch, co prošli fronty, čekali mrzáci, kteří se zvládli vrátit z války za cenu prolité krve a zranění. Čekali všichni, čekali všude. Vždyť přežili velkou vlasteneckou válku, osvobozeneckou válku ne na život, ale na smrt. Pomalu, ale přece, demobilizace pokračovala krok za krokem. Ne každý den, ale stále častěji se do osady vraceli frontoví vojáci, jak zmrzačení, tak i celý. Stal se takový zázrak, že otec a syn 4 roky bojovali v útočné frontové rozvědce a přišli spolu domů bez jediného šrámu. Jejich příjmení bylo Gorjunov. Otec byl Ivan, syn Piotr. Urostlí, šlachovití, kostnatí chlapy a navíc ošlehaní z rozvědky v boji muže proti muži a v dalších způsobech, jak člověka přemoci, omráčit a tak dále. Gorjunovové přijeli, oba dva, Gorjunovové přijeli, oba dva, křičeli na hlavní, rovné a velmi dlouhé ulici, jeden přes druhého chlapci, dobrovolní to hlasatelé osadních novinek. Gorjunovové přijeli, oba dva. Ve vzduchu vonila, jako vždy, slunečnicová semínka, přesněji řečeno pokrutiny, které se z nich vyráběly. Jasný, trochu mrazivý prosincový den ještě neskončil, ustoupil tmě, i když bylo pozdě odpoledne a do večera zůstávala jen chvilka. Byly 2-3 stupně mrazu, ne víc. Louže na cestě se zatáhly slabým ledem, který na slunci rychle tál a příjemně vonící vzduch byl tak průzračný, že bylo vidět velmi daleko, například jak na vzdáleném konci ulice, něco přes kilometr, neméně, výjíždí z továrních vrat závodu na výrobu krmy v ředitelské auto, osobní černá M-ka a vypouští z výfuku modrá kluba dýmu, evidentně se motor ještě nezahřál. Osobní auto bylo v osadě jedno, měl ho jen ředitel továrny Semečkin. A jen Bůh věděl, proč odměňuje ředitele továrny, ve kterém dělali pokrutiny ze semínek slunečnice příjmením Semečkin. Důležité bylo, že sám on na tom nic směšného ani divného neviděl. Byl kádrovým ředitelem, takzvaným nomenklaturním. A bylo mu úplně jedno, jakou továrnu řídí, zda na tanky nebo na výrobu krmiv. A k jeho cti budíš řečeno, že to všude Semečkin řídil dobře.
Množství řádů přesně odpovídalo množství stranických důtek. I když v osadě hnízdilo jiné oblastní náčelnictvo, oficiálně dokonce důležitější než Semečkin, on zde byl car, bůh a vojenský náčelník. K Semečkinovi pouštěli málo koho a nenadarmo o něm v osadě říkali nejvyšší. Ivan Jefremovič Vrabec, jak byl sám protřelý občan a stejně se Semečkina obával a mluvil o něm následovně, i když je semínko já Vrabec, jeho nesezobnu. Adam chodil domů pro sůl pro své krávy a teď se vracel do Kravína, těšil se předem, jakou budou mít jeho stračeny radostkou z kutmavé, surové kuchyňské soli, kterou pro ně schoval ještě v létě. Byla to jejich oblíbená laskomina. Na vzdáleném konci ulice výjížděla z brány ředitelská MK. Z blízké ulice se vyhrnul dvoukolák Ivana Jefremoviče, ale chlapci ze všech sil křičeli o Gorunovových, které Adam neznal a znát nemohl. Za minutu brička dohonila Adama. Kromě Vrabce v ní byl ještě asistent lékaře Vítě, který seděl tak, že měl svůj pahýl nohy do strany jakoby k jeho hezkému tělu, oblečenému do bílého krátkého vojenského kožichu, kterým byly vybaveny sibirské divize, nepatřila a měl vojenskou čepici s hvězdou na čele. Tlupa chlapců bričku téměř dohnala a všech 15 křičelo na celé kolo. Gorunovové přijeli, oba dva, Gorunovové přijeli, oba dva. Ivan Jefremovič se radostně uchechtnul, vypouštěl pár z úst a šlehnul kobylku Zorku otěžemi po zadku. No, hejbni sebou. Ale asistent lékaře Vítě, jehož pohled se střetl s Adamovým, tak zbledl a v očích mu proletěl tak opravdový strach, že se Adam dokonce zamyslel, a proč se mne tak bojí, blbeček? To bude nějaká kravina. Nicméně brička projela, chlapci se vrátili do nějakého rohu a Adam to setkání pustil z hlavy. Ten den měl jiné starosti než asistenta lékaře Vítu. Ksiuše bylo 16. říjnu. Glafira Petrovna jí vydala občanský průkaz a dnes řekla Adamovi, nešel do práce. Nebudeme mít přece nelegálně narozené děti, že jo? Jsme v 8. měsíci. Ano, je prosinec, řekl Adam. Brzy bude nový rok, pochopil jsem. A mrknul na ní svým emailově modrým okem. No přesně tak, rozzářila se Glafira a pak se její čistá, krásná tvář zamračila a na čele si ji udělali vrásky. Ale najednou se opět usmála a pronesla rozhodně sitým mladým hlasem. A ono je to vlastně dobře. Co schořilo, to schořilo. A my za to nemůžeme. Bůh to vidí. Zítra ve 12 u mne na matrice. Za svědka půjde Vrabec a také já. Smím, radila jsem se o tom. Když Adam večer Ksenii řekl, že zítra ve 12 musí být na matrice, ta dlouho mlčela a potom sotva slyšitelně řekla. Teď neusnu celou noc. Usneš. Počítej do tisíce a usneš. Druhý den, přesně ve 12.00, předstoupili novomanželé před jasné oči Glafíry Petrovny. Novou matriku postavila na novém místě, poblíž svého domu, takže Ksenie s Alexejem to neměli daleko. Když přišli k matrice, aniž by po cestě potkali živou duši, brička Ivana Jefremoviče Vrabce stála u dveří. Kobyla Zorka byla přivázána otěžemi za plaňku u plotu, což se jí vůbec nelíbilo. Vrabec si přivázala příliš nakrátko k plotu a tak neměla prakticky žádnou svobodu pohybu. Předtím, než vešli na matriku, opravil Adam chybu Ivana Jefremoviče. Pracovníci matriky tam nebyli. Glafira Petrovna jim dala dvouhodinovou přestávku od 11:30 do 13:30. Když šla Glafira Petrovna do práce, připravila Adamovi čistou, vyžehlenou, přesto pořádně obnošenou, ale stále si udržující téměř bílou barvu košily, tmavomodrý seržový oblek svého muže a úplně nové boty z hovězeny jako dárek jemu ke svatbě. A to jsou, brácho, boty pro tebe jako dárek, ať se ti v nich dobře chodí, řekla Glafira. Zkus je, než půjdu. Adam si je zkusil a padly mu jako ulité. Budou se hodit. No výborně, nezapomeň přivést nevěstu. Vycházejíc bedle mi neobratně ze dveří,
usmála se Glafira. Adam si všiml, jaké má dosud rovné bílé zuby jako z cukru. Krátké nohavice Adam schoval do bot, aby jejich handicap netloukl do očí, sako nešlo zapnout, v ramenou pekelně táhlo a rukávy byly příliš krátké. Na sako si oblékl prošívaný kabát, nebo, jak tomu říkali v osadě, vaťák. Ksenie kategoricky nesouhlasila s Adamem, že je potřeba říct si o nadcházející události její mámě a babičce. To nejde, Aljošo, on je všechno zkazí, hlavně babička, ty je neznáš, ale já jo. V žádném případě, jinak porodím. To musíš vědět ty. Odpověděl jí Adam tak mdlým hlasem, že bylo jasné, že ho Ksenie nepřesvědčilo. Ráno Ksenina máma a babička odešly učit do svých škol a ona se začala zabývat revizí své, máminy a babičiny garderoby, samozřejmě pomyslné, protože hadříku jim skutečně moc nezůstalo. Naštěstí jak máma, tak babička měly stejnou velikost jako Ksenie. Samozřejmě, že za poslední dobu trochu narostla, ale ne natolik, že by to tlouklo do očí na první pohled. Vytáhla z hromady hadrů hned ty nejlepší. Tmavě fialové vlněné šaty, vypasované s ohromnými ramenními vycpávkami, dole rozšířené a se širokým nabíraným pasem, ale hlavně ozdobené černým jantarem. Byly to trofejní německé šaty. V posledních měsících přivezli frontoví vojáci spoustu trofejního haraburdí a tak v platbě neschopné osadě šlo za babku nebo ho měnili za potraviny. Šaty byly krásné, ale na Ksenii vypadaly hloupě, přeci jen osmý měsíc. Takže si musela vystačit se starou, ale čistou a širokou máminou halenkou pistáciové barvy, tmavě višňovou babičinou šálou a svojí, díky novému stavu rozšířenou, sukní. Lodičky si také vzala máminy, trofejní, na středně vysokém podpatku se šňůrkami. Na matrice předal Ivan Jefremovič Vrabec ženichovi i nevěstě balíček. Dáreček ode mne, nejdříve to odbudeme a pak se podíváte. Ivan Jefremovič sám hladce oholen a nepředstavitelně vyšňořený v černém ševiotovém saku, žluté košili, modré kravatě na gumičku, modrých rajtkách s červeným proužkem ve švu a v zářivě nablískaných botách z chromové kůže. Glafira Petrovna se také vyšvihla. Měla sako tmavošedé slabé látky a bycpanými rameny, vlněné šaty plné tabákové barvy nabírané v pase. Také měla všechno trofejní. A co měla Glafira Petrovna na nohou? To nebylo jako vždycky ve slavnostních chvílích vidět, protože seděla za slavnostním stolem a berle měla ukryté za ní. Tak, začala vážně Glafira Petrovna. Začneme s Bohem. A třikrát se pokřižovala směrem k oknu, i když na stěně za jejími zády visely portréty soudruha Lenina a soudruha Stalina. Ženichu, ponecháte si své příjmení Stříbrný, nebo si vedete příjmení své ženy Polovinkina? Vznikla pauza, napětí narůstalo s každou sekundou. Beru si příjmení své ženy, náhle zřetelně odpověděl Adam. Po tváři Ivana Jefremoviče se mihl stín rozpaků, dokonce zvedl obočí. A Glafira Petrovna úžasem pootevřela pusu. Beru si příjmení své ženy. Polovinkin, hledě přímo do Glafiřiných očí, zopakoval Alexej. Nevěsto, ponecháte si své příjmení, nebo si berete příjmení muže Stříbrná? Ponechám si své příjmení, Polovinkina, blednouc, odpověděla Ksenie a pohlédla Adamovi do očí. On jí přikývl, jako všechno v pořádku, kámo. Na ničem se nedomlouvali, ale ve zlomku sekundy se pochopili. No tě prdel, zabručil Ivan Jefremovič, ale dalších komentářů se zdržel. S neproniknutelnou tváří vyplnila Glafira Petrovna formulář oddacího listu. Podepsala se jako velitel matriky. Dýchla na kulaté razítko, které se zachránilo jako zástava oddělení z minulé matriky, plnými ještě mladými rty. Bylo stejné, které dala i na oddací list Adama Alexandry.
Tak teď se podepište tady u mne v knize, novomanželé moji drazí. Nejdříve ty, Ksenio, tak a teď ty, brácho. Adam se podepsal svým novým příjmením. Nyní se podepisují svědkové, pokračovala v obřadu Glafira Petrovna. Podepsala se sama, potom vrabec. Měl složitý, komplikovaný podpis. Glafira Petrovna vedla celý obřad v sedě. Ksenie se nahnula přes stůl, objala ji a obě zaslzely. Žijte, děti, na vaše štěstí. Dej vám Bůh štěstí. Glafira Petrovna si otřela oči kapesničkem a utřela nos. Dej Bůh. A opět se pokřižovala směrem k oknu. Darovala nevěstě dvě trofejní kombiné a ženichovi boty, které si vzala ráno. A teď si rozbalte mé dárečky, požádal vrabec, připomíná je balíčky, které vrazil ženichovi a nevěstě, jakmile vešli na matriku. V nevěstně balíčku se objevil opět trofejní světle krémový střih na šaty a soudě podle objemu i na dvoje. V ženichově balíčku bylo nové důstojnické sako uniformy a jezdecké kaloty ze stejné látky, které páchly ještě skladem. Všechno je nové, ani moucha na to ještě nesedla, hrdě poplácela sako vrabec. Chtěl ještě něco říci, ale tu ho přerušila Glafira. Pojď, Váňo, oslavíme to. Kde máme zásoby? Vzala berle a postavila se. Ivan Jefremovič šel do tmavého rohu místnosti k nějaké skřínce a vzal z ní podnos, který byl ze závodní jídelny a na něm se skrývala 4 štamprlata, karáfa s pokrutinovou pálenkou, solené okurky, již na kousky nakrájená domácí klobása a chléb. Vypili trochu pokrutinové pálenky a zajedli ji. Ksenio, ty jsi svoje nepozvala, to není v pořádku, řekla Glafira. Jistě. Náhlasně souhlasila Ksenie, která do té doby odmítala informovat mámu a babičku. A je hotovo, řekl vrabec. Teď už to neutečou. A proč by to dělali? Glafira si vzala Ksenii stranou a něco jí dlouho šeptala. Ksenie se smála a líbala Glafiru Petrovnu tu na tvář, tu na rameno, zkrátka narážela, zavírajíc oči, do velké Glafiry, jako naráží ještě slepé štěně do své matky, a skončilo to tím, že se obě nahlas zachechtali. To by stačilo, dobrácky nažený křikl vrabec. Nechte ženichovi vzít nové míry, v tom cizím saku je dost narvaný. Adam poslušně došel z dárky do malinké sousední místnosti, která byla téměř zastavená skříněmi na papíry a dvěma psacími stoly, za nimiž sedávali zaměstnankyně. Volného místa v místnosti bylo trochu u dveří, tak se tam Adam převlékl. Ivan Jefremovič se z velikostí strefil přesně. Buď měl skvělé oko, nebo se to povedlo náhodou, ale povedlo. Ve své době byl Adam nadprůměrného vzrůstu, 179 cm. Sako sedělo jako ulité, bylo už nového typu. Takové v době, kdy byl Adam zdravý, roku 1942, ještě nešili. Ksenii se také hodily boty, které dostala jako dárek od Glafiry a slušel jí k oblečení. Adam narovnal ramena, napřímil se, nadechl se zplna hrdla a vyšel se ukázat. Když se ve dveřích sousední matriční místnosti na místo zašedšího ženicha v těsném saku s nesmyslně krátkými rukávy najednou ukázal urostlý krásný oficír vítězné země se širokými rameny, všichni strnuli. Takové jsem neviděla ani v kině, zašeptala Glafira Petrovna a do tváře se jí vedraly slzy dojetí. Tak tohle můžu, to je gvardějec, byl uchvácen Ivan Jefremovič, který neměl sklony ke komplimentům komukoliv, o to méně chlapům. Tohle je můj muž, přimáškla se Adamovi na rameno Ksenie. To je můj muž, opakovala zvonivým, přerušovaným hlasem. Chápete? Konec 44. kapitoly.